Ano, kdo je to? Pokojový servis, snídaně, pane. Dobře, moment, prosím. Tak pojďte. Dobrý den. Televize Nova uvádí epizodu z britského televizního seriálu Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, a Petr Oliva. Na útěku. Kdo to byl? Efraim Silverstein, CIA, její špička. Už na to neměl žaludek, tak to sám skončil. To by dokončil Holin. To je ona. Anna Lovsnová. Pomáhá v knihovně. Vypadá neškodně. Půjčoval bych si u ní každý den. Kdyby si měl číst. Ve skutečnosti je to Kristýna Herzogová. Jedna ze zakladatelek teroristické buňky Dreisinger Herzogová. Zmizela před 2 lety po Pumovém atentátu na frankfurtském letišti. U nás se objevila před 5 měsíci. Od té doby je stále sledována. Zdá se, že o tom zatím neví. Získává sebe důvěru a začíná být neopatrná. Mimochodem dělá s ní jedna z vašich dobrých známých. Ano, kdo? 6-7. A Julie, říkal jsem si, že ji není vidět. Hezky před tebou schovali do knihovny. Donedávna se nic nedělo. Jen nám několikrát zmizela přes noc. To ji dobře sledovali. Je čas jí předvést. Ta hotelová událost nese pečeť Wernera Dreisingera. A hned v sousedním pokoji bydleli Němci. Jedna z fotografií sedí. Předvést? Ano, ale nemusíte jí hnedka nasazovat pouta. Zatněte jí slušně a na úrovni. Jasně. Rád zase po čase uvidím Julii. Budete potřebovat i pár knížek. Tady. Pro 6-7. Co jsi dostal? Středověk v Anglii. Básník Chaucer. Já mám konec semestru a toužící Emma. No, ty jsi byl vždycky romantik. Dobrý den. Dobrý. Zahájení operace Návrat ihned. Knihy pro děti najdete naproti v uličce. Díky. Jak vás uchvátil básník Chaucer? Obejdu se bez něj. 12 pencí za zpoždění. Co? No, dobře. Tady jsem se nezačet. No, nuda. Nuda. Středověk. Jen znásilnění a lupy. Nuda. Říkala jsem ti, ať za mnou nechodíš. Nikdy. Je
Justin, proto jsem souhlasila. A jak jinak, byl to fait accompli. Chtěla jsem jen pomoct Wernerovi. Neměla jsi na vybranou. Ignorovala jsi nás, jasný? Jasný? Ano. 3-7 Alfa. Alfa, slyším. Má přítelkyni, tak potřebuju pomoc. Počkej. Nikoho nepošlu. A nezasahuj, opakuju, nezasahuj. Když odejde, jdi za ní. Werner říkal, že zatím nebudeš muset spolupracovat. Jenže, šípková růženko, je čas vstávat. Teď odchází. Konec. Máš rozkazy. Tak proč voláš? Werner slíbil, že mě vynechá. Nechci, aby mi ta děvka říkala, co mám dělat. Počkej. Řekni mu to. Kristino, slyšíš mě? Poslechni, teď nemáš na vybranou. Na vybranou? Vůbec ses nezměnil. Pro nás je změna přepych, na to nezapomínej. Byly doby, kdy to bylo možné. 4-5 Alfie. Ano, slyším. Volá z automatu, máte ho? Tenhle právě ne. Měli jsme dohodu, koťátko. Vzpomeň si. Jo, vzpomínám si. Promiňte. Promiňte. Hej, vy, pane! Sedm Alfie, volám pohotovost. Zdroj je ve vlaku směrem do Wembley. 9:32, konec. Bile. No, no. Dobře, za minutu a půl se dostala do metra. Než jsem se dovolal, tak ujela nejmín 3 stanice. Spozorovala tě? Ne, jen běžná taktika. Mění autobusy, vlaky, prostě standard. Ale máme její fotku. Rozešlo to všude. Třeba bude v archivu mezinárodně hledaných zločinců. Promiňte. Lásko, kde jsi stoulala? Různě. Proč nezajdeš na kus řeči, Jsem radši sama, dík. Mi nesedí. Máme u jejího jména jinou adresu. Patrně nějaký úkryt.
Kdo ví? Dost barevný okrsek. Zůstaň tam. Prověřujeme tu druhou. Jasný, konec. Vypadá jako moje účetní v bance. Je skotka, víte? A, no body, to bych si nemyslel, že právě ty budeš podporovat znevažování skotů. Velkorysejší národ těžko najdeš. Vážně? Není to pravda? To víš, že ne. Jo, uvidíme. O Vánocích. Harvey, čekal jsi na mě? Jo, čekáme na tebe už celý den, lásko. Tak co, lásko, no? No jo. A co to je? Ale. Líbí se ti to? Jo. A jsi nádherná kočička. Jako vždycky. Nemířím na vás. No tak, madam, zahoďte to, než dojde ke zranění. Střílel jste 8krát, je po všem. Mohla jste přijít k úrazu. Tak proč to neskončíte? Aby o mě lidi říkali, že střílím bezbraný vrahy?
tudy. Cigaretu? Děkuji. Slečno Hercogová, vy jste měla ten druhý byt na jméno Freemanová 7 týdnů? 6 nebo 7. Skoro jste tam nespala? Jednou, dvakrát. Takže jste žila na 5. severní? Ano. Celou dobu? Celou dobu. Ale pod jiným jménem? Ano. A další krycí jména? Už vás nějakou dobu sledujeme. To vidím. Jak dlouho jste v zemi? Rok, 15 měsíců. Kam jste odešla po atentátu ve Frankfurtu? Holandsko, Německo, Francie, Německo, Belgie, Holandsko. Kam chcete? Pod ochranou svých přátel? Ne. Ale ano, ano. Zkoušela jste začít znovu? Svým způsobem. Jakým způsobem, slečno Hercogová? Tak jakým? Netvrdím, že jsem od té doby nějak změnila své názory. Myslím, že jsme měli pravdu. Ale nikam to už nevedlo. Tak jste přišla vybudovat základnu. Novou buňku. Novou buňku? Přišla jsem začít nový život. Kdo byl ten Werner, o kterém jste mluvila s vaším známým? Byl to Werner Dreisinger? A co ta dívka, co za vámi byla? Patří k vašemu novému životu? Ne. Takže když jste hodila zbraně do vody, začala jste nový život, ano? Ano. A proč byly tak dobře zabaleny? Dostala jsem je tak. Odkud? Vaše shledání s Dreisingerem bylo víc než jen nové politické spojenectví. Ano. Bylo. A zřejmě stále je. Heinrichu, zajdeš tam den předem jako elektrikář. Máš pas? Jo, to šlo snadno. Nalož dráte do 4., 6., 9. a 13. patra a taky do výtahu. A odpálíte po 10 minutách po 11. zítra dopoledne. To je tedy v pátek. Ten den vyrazíme, my v 9:30 na konferenci se samopaly a granáty. Které nemáme? Kristina přijde. Chtěla bych mít tvou důvěru. Ty jí pořád věříš, že jo? Jo, věřím. Tady jsou cíle. Cavendish, Bellam, Zarbek a Weimach. Už to dávno měla být. Víme vůbec, kam ty věci dala? Bez nich nemůžeme nic dělat. Werner, kde se tak zdržela? Čeká, až se setmí. Myslíš? Ona nepřijde. Je hezká a příjemná. V bezpečí. Cítím z ní formaldehyd. Dobrý den. Mohu mluvit ke slečně Lovsnové, prosím? Bohužel, slečna Lovsnová je s naší knihovnicí mimo. Mám něco vyřídit? Ne, ne, díky, zavolám znovu. Automat. Úžasná intuice. Jo, pípelo to. Němec? Možná slabý přízvuk. Říkal mi ke. Mohu mluvit ke, namísto se. Úžasná intuice. To jsem tak dobrá. Copak vím, jak to teď myslíš? Nemluvil jsem s ní. Je někde s knihovnicí. S knihovnicí? Zavoláme za hodinu. Nevěřím jí, Wernere. Nevěříš? Ne. Je lepší než my všichni. Možná byla, ale už není. Někdo by měl dojít. Domluvit jí. Kdo to chce zkusit? Já půjdu. Ne, dělej, co máš. Je už málo času. Klausi, jdi tam. Zjisti, kde ty zbraně jsou. Dobrý den. Dobrý den.
Prosím, posaďte se. Jak jste spala? Špatně. A máte nové šaty, jak vidím. Ano, děkuji. Obstarali je ze soudního. Tak, kde jsme byli? To dobře víte. Ano. Vyšetřování Kristiny Hercogové zahájeno 11:19. Nevíte, kde je ornitologie? Cože? Ptáci. Studie o ptácích. Zeptejte se té mladé dámy. Jo. Okamžik, pane. Vedlejší schodiště. Mrtev! Vypadá tak. Jack? Ticho. Klid, bude zase dobře. Zemřelý byl Klaus Bruchmann, hledaný ve třech zemích. Ve dvou odsouzen v nepřítomnosti. Výbuchy aut, únos Rauchnera. Vražda pokladníka v bance. No, tak to mě snad omlouvá. A co ta druhá holka? Američanka. Karen Vanderbergová, ubohá rebeliantka z bohatých vrstev Bostonu, Massachusetts. Jinovost. Silverstein byl ze státu. Asi je k němu zavedla. Přebavová plantáže. Jo. Ta Karen byla naposledy viděna s rudými brigádami v Miláně. Dolce Vita. To ale nebylo od Dreisingera tak strašně daleko. Že by se nestýkala s naší milou hercogovou? Mám takový zvláštní pocit, že dali Kristýně až do nedávné doby pokoj. Už se mi to zdálo divné. Obvykle takové chyby nedělají. Však je znáte, najdou někoho na univerzitě, nezralý mládí a je to. Jo, musela se s nima spojit, když byla tady. Říkala si Anna Lovsnová, jako Peťačka, co před časem zmizela. Její přítel jí zřejmě obstaral pojištění. A nechal jí být. Víme, co skrývala, ale k čemu to bylo? Tři nejhledanější teroristé se spojí se čtvrtou zrovna na ostrovech. Co zatím může být? A kdo říká, že jsou jen čtyři? Záznam rozhovoru s Julií ukazuje, že je ve hře ještě další chlap. Dreisinger? Mladší? Asi máš pravdu. Bude tu pátý. Dva máme, tři chybí. A máme taky zbraně, které budou potřebovat. To znamená, že budou schánět další. Do sedeloši. Trvalou nebo přeliv? Velmi vtipný. Dobrý den. Dobrý den. Bobby je volný. To je jasný. Rádi bychom mluvili s panem Slaterem, prosím. Ale já nevím, jestli... No, myslím, že bude. Jdem. Ano? Dobře. Ano, ano, vím, vzpomínám na něj. Jistě z hrdostí. Co chcete? Není na takovou otázku moc brzy. Ne, tak co si dáte? Milé, velmi milé, společenská záležitost. Já velkou skockou, jestli ji máš. Já mám, a ty? Já si dám malou Cuba Libre. Jo. A já růžový džin. Námořnictvo? Přímo královský. Armáda?
Výsadkáři. Tak je to pěkně v rodině, co? Nejde o společenskou věc? Napadá tě něco jiného? Tak, co chcete? Znal jsem jednoho chlapa. Přišel k baru, spatřil barmanku a zapomněl, co chtěl. Tak asi rychle vzpomeň. Všechno, co dělám, je zákonné. Jo, mluvil jsem s lidma, co jsi poslal do Angoly. Hele, jsem agent a musím plnit kontrakty. Kontrakty? Jak to slyším, mám osypky. Jo, takže ty tedy nikdy neporušuješ zákon. Legitimní obchody mezi legitimními výrobci a... legitimními vládami, jo, víme. Hele, jsem agent. Chcete tank? Houfnici? Škorpiona? Laserem řízenou střelu? Ano. Stačí říct. Jenom klid, co ruční zbraně? Co samopaly? 60, FM, Barety, nebo armádní. A co takhle teroristi? Složil jsem jich z řadu. Teplých? Taky. Všechno podezřelý chceme vědět, jo? Jo. Od tohohle po tarasnice. Všechno v mezích zákona. Tak na nás nezapomeň, nebo tě natáhnem pěkně na skřipec. Dobrý den. Dobrý. Zvolili jste jinou vyšetřovací metodu? Abych si uvědomila, co to znamená být na svobodě? Nemám rád uzavřené místnosti. A pak je dneska hezky. Projdem se. Štěnice jste dali do křoví? V křoví můžou být na nejvýš mšice. Mám pro vás špatnou zprávu. Ano? Máme jednoho z vašich lidí. Ale... tušíte koho? Vy mi to řeknete? Možná. Nechcete mi tvrdit, že on či ona mluvili? On či ona je mrtev. Zastřelen při pokusu o útěk? Řeknete mi, co se stalo? Někdo si pro vás přišel do knihovny. Ulevilo se vám, jo? Jak víte, že to nebyl on, kdo přišel? Pokud mluvíme o stejné osobě, tak je to vůdce. Těší vás to? Myslíte? Dobře. Řekněte mi, proč jste chtěla jít od toho? Já od toho šla. Našli se vás? Jako vy. Vědí, kde hledat. Takže potom, co jste hodila zbraně do vody, opatrně zabalené, tak jak byly, co jste chtěla dělat dál? Pokusit se zase zmizet. Tentokrát ale s větším rozmyslem. Na sever. Ne do města, na venkov. Londýn byla chyba. Co ty zbraně? Co pak, vrtá vám to hlavou? Vaše vydání je jen otázkou času. Když se vrátím, zabijou mě. I v bezpečném vězení? Nebuďte naivní. Útok na konferenci ministrů zahraničí. Ano, slečna Herzogová, chci vědět, co bude dál. Já také. Odveďte ji. Děkuji za procházku. Není vůbec zač. Usnadňujeme jim to. Všechno je známo týdny předem. Ten člověk od SIA vyhledával kontakty pro Spojené státy. Bez zbraní nemůžou nic dělat. Když nějaké neseženou. Karen, znervozňuješ mě. Jsem nervózní. Nejsme tu bezpeční, mají Klauze. Jestli ho mají, nedostanou z něj nic. Začíná nám to skřípat. Nejspíš ho do toho v knihovně dostala ona. Naběhnul si. To by neudělala. Ty se s tím nechceš smířit. Chladná, krásná Kristýna. Nikdy jsi na ní nezapomněl. Rozdělili jsme zbraně. A o polovinu jsme přišli. Potřebujeme jenom samopaly. A granáty. Ha, nic víc? Máme prachy. A za ty v Londýně koupíme všechno. A kdo je použije? Při tuhle operaci nezvládneme. Víš, že o to nejde? Lidí seženem dost. Zrušíme to. Ne.
budeme pokračovat. Podle plánu. Ta tvoje čarodějka mě zničí. Ty toho moc nepotřebuješ, jen se přiznej, Karen. Díky, soudruhu. Dvojitej džin. Jistě, pane. Prosím. Ještě jednou, prosím. To je dobrý, děkuju. Snad vám to bude chutnat. Tady tomu říkají matčin pohřeb. Zatím se vás to netýká. Otcovské pozdravy od Julia. Julio? Mě nerozhází ani Alibaba. Dělám obchody. Jsem tu kvůli obchodům. Zdá se, že jim kamarád Slater právě potřásá pravicí. Jo, už se řídím. Bohužel je tady menší zácpa. Konec. Je to ona nebo nějaký náhodný kupec? Dalo mu dost práce se třást naše lidi. Jo. No, uvidíme. Platí? Jo, platí. Hej, Slitře. Pobrindol ses. To jsi dělal vždycky, že jo? Potřeboval jsem to. Prosím. Byl moc nadšený. Ale my to zboží potřebujeme. Co byl ten chlap zač? Hnusnej. Smrděl jako výčep. Třeba chce zapomenout na krev. Nejsi filozof? Prosím. Chtěla bych dva džiny s tonikem. Prosím. Citron? Ano. Ne! Nedáš ještě jednou? Zdravíčku. Kdo jste? Váš muž nemohl přijít. Máte brachy? O čem to mluvíte? Rozmyslela jste si to? Nechcete to zboží? Dobře, dík za skoku. Moment. Nikdo nemluvil o třetí straně. Jo, žádná nebude. Jsme pořád v pohybu. Tak máte prachy. A kde je to zboží? Nemohl jsem to přece vozit až sem. Půjdem. Do auta! Který? Zelený Volvo! Čistý vzduch? Jo, ale musíme sebou hodit. Hodíme. Kdo je to? Má zbraně. A co dělá tady? Neměla jsem na vybranou. Kde jsou zbraně? Bezpečí. Počkáme do setmění. Sleva za hotovost. Díky. Ale nejdřív zboží, jo? Jo, kolega si je může vyzvednout, řeknu mu kde. A vy? Já se zatím u vás na chvíli ohřeju. Dobře. Co to chystáte?
Ale kdy? Proč? Protože se chci prostě vypořit, proto. Za den, za dva. Jo, tak zlomte vás. Díky, snad s námi nesympatizujete. Nevím, o co vám jde. Naše cíle jsou určitě různý. Ale slevu na zboží berete. Poslouží správné věci. No, to jsem rád. Kdo je to? Má zbraně. Nazdar. Jo. No? Měli jsme potíže, musel jít se mnou. A zbraně? V bezpečí. Budou později. Dobře. Co se stalo? Prostřílel nás. Jednoho dostal. Dobře. O jednoho míně. Správně. Vem mu zbraně. Ale... Ticho. Kde nechal auto? Ale... Byl jsem tam, Karen. Všechno se to sype. Tak kde nechal auto? Asi 5 minut odtud. Vzal ho sem? Našel jsi něco? Ne. Moc toho sebou nemáš? Vytahuje to kapsy. Jestli chcete ty věci... Jo. Víš, co se stalo s tím mrtvým chlapem? Prostě vstal a odešel. Našli to auto, motor byl teplý, rádio hrál. Dojedu tam. Ne, ty jsi mrtvý, nezapomeň, pošlu tam lidi. Snad nás neprozradí. Neboj. Začneš konečně mluvit? Tak znova. Co je s ostatními? Nebojte se sousedů. Strach bys měl mít ty. Tak co je s Klausem? A s jakým Klausem? Někdy si tu jména. Příjmení. Nemůžeme čekat do tmy. Určitě nás tady vykouří. Zabijem ho. Udělám to s chutí. Kdepak? On nám ještě poslouží. Heinrichu, máš pravdu. Operaci zrušíme. Dojde na ní později. Můžete mi na chvíli rozvázat ruce? Ne, dobrý, já to zvládnu. Karen, prohlídni auto. Rychle. Prosím. Máte hovor, pane? Haló? Jak se vám tam líbí? Kdo je to? Velvyslanec Německa, jak jinak. Poslouchejte mě. Máme vašeho muže. Vyměníme ho za Kristýnu a Klause. Podrobnosti ještě sdělím. Jenomže to bohužel nepůjde. Pokud vám nestačí tělo. A Kristýna?
Je ve vazbě, než dojde k vydání do zahraničí. Dobře. Přímá výměna. Instrukce ještě sdělím. Tak, Doyle. Nabízejí výměnu body za Herzogovou. A? Co myslíš? Radši bych to nekomentoval. Vaši přestřelku zřejmě někdo sledoval. Učí se rychle. Ano. Říkal jste přece, že půjdu před soud. Projednávání bylo odloženo. A dokdy? Dokud nebude dán souhlas vyšších míst. Tedy dokud se mnou neskončíte? Našli jsme vaše přátele. Jsou zatčeni? Kruh se uzavřel. To jsem slyšela stokrát. Slečna Herzogová, říkala jste Doyleovi, že vás po návratu nejspíš zabijí? To ano. I ve vězení? Ano. Ne snad hned, ale dřív nebo později. Vaši přátelé chtějí, abychom vás propustili. Takže mají někoho nebo něco na výměnu. Kdyby mysleli, že jste zradila, proč by vás chtěli zpátky? To nevím. Naše zdroje říkají, že jste měla před několika lety poměr s Dreisingerem. Naše zdroje také říkají, že máte s Dreisingerem dítě a že se o něj, o syna, nyní starají Dreisingerovi rodiče. Co ještě říkají vaše zdroje? Že vás pořád miluje. Ten plamen Karen už dávno uhasila. Jste si jistá? Opravdu jistá, že je to tak? Předpokládejme, jen předpokládejme, že bychom uvažovali o obchodu. O obchodu? To je nesmysl. Myslíte výměnu zajatců a volný odchod? Podmínky ještě nebyly stanoveny. Já se pouze ptám, co byste tomu řekla, kdybychom vás předali Dreisingerovi. Když vím, že nejsem v bezpečí nikde, ani ve vězení, je to lákavé. To je ale morbidní. Věnec a k tomu požadavky. Chtějí provést výměnu? No to určitě. Nechtějí jen Kristýnu, ale navíc letadlo, palivo na 2000 mil a pilota. Už víme, co chtějí. Bezpečný vzdušný koridor. A co body? Pustí ho, až to stanou. Až to dostanou. Schodí body ho třeba do Biskajského zálivu. Jaké máme záruky? Jejich slovo. A když to nevezmeme? Dáme mu věnec. Připrav se. Výbušnina. 7 kilo. Stačí, aby ses rozletěl na 1000 kusů. A vy se mnou. Nemohl bych si přát lepší společnost. Jak se to odpaluje? Na to má Heinrich svůj vlastní patent. Dálkové ovládání pro modely letadel. Otočíš číselníkem a když to dosáhne frekvence, vyletí. Jak známo, použila to úspěšně už řada skupin. Jak směle. Co budeme dělat? Čekat. Neměl byste cigaretu? Nekouřím. Beru si vůdce. Jasný, Tiger 2 na pozici. Dobře.
už jedou. Vypadá to dobře. Jen vypadá. Dávej pozor. Nemají na spěch, co říkáte? No, ano. Drží v ruce karty. I esa. Jste připraveni k výměně? My ano. Chci vidět Kristýnu. Ať jde ven. Kristýno, jsi v pořádku? Ano. Kolik je mužů s tebou? Viděla jsem jenom dva. Jaké mají zbraně? Nic zvláštního. Ruční patrně. Dodržel jste naše instrukce? Do písmene. Zkontroluj letadlo. A pilota. Nevím, zda je náš muž živ. Jo, ještě žije. Jaký je body? Už by bylo líp. Nehledě na to... Zmlkni! Chtěl bych vám ještě říct, že má na krku výbušninu. Jestli k něčemu dojde, vyletí do povětří. Jistě víte, jak se odpalují výbušniny rádiem. To platí pro ty, kteří by snad chtěli používat vysílačky. Nebezpečná věc. Co uděláme? Nic. Všechno v pořádku. Pilot, mapy, plná nádrž. Dobře. Pošlete k nám Kristýnu. Jděte. Velice dojemné. Heinrichu, jdi dopředu. Potom Karen a on mezi nás. Kristýna bude u mě. Varoval jsem tě, teď jdi. Snad to body zvládne. Určitě. Spíš se bojím toho rádia. Teď nemůžeme nic dělat. V českém znění dále hráli Dagmar Čárová, Jana Mařasová, Alfred Strejček, Václav Knop, Josef Carda, Jan Hanžlík, Miroslava Součková a další. Překlad Radovan Charvát, úprava Alena Sekerová, asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.